Já jsem strašně šťastná, že jsme to dneska v týdně dohráli a odehráli jsme to, myslím, se s tím pocitem. Ano, prohráli jsme, není to zrovna co oslavovat, ale myslím, že je co oslavovat. Ten turnaj jsme zahájili krásným zápasem v pondělí a dneska jsme to zakončili tímhle zápasem, prohrát se asi muselo. Takže jsem moc spokojená, jak to dopadlo a děkuji ještě jednou Lucce, a že do toho šla, že ten turnaj tomu takhle obětovala, že do toho šla i s tou vidinou, že třeba nebudu úplně ready, ale nakonec jsme to dohráli dobře. Nerozmýšlela jsem, když Andy mi psala, zahraj si se mnou poslední zápas, a já, počkej, jako poslední turnaj si myslela, že jo? Takže jsem ráda, že se Andy na to připravila, nešla rovnou z voleje a myslím si, že jsme předvedli krásný tenis. Jsem ráda, že jsem byla s Andy zase znova na kurtu a myslím si, že jsme si to obě dvě užili. I když dneska bych byla radši teda, kdyby jsme hráli trošičku dřív, že kdyby na to bylo vidět, tak si to možná už ještě o něco člověk víc, ale jsem strašně ráda, že jsme si to tady zahráli. No, ta nám asi probleskla hlavou asi tak tisíckrát, ale myslím, že nikdo ze 4 zúčastněných na kurtě o tohle nestál. Tak si myslím, že jsme byli všechny rádi, že se to dohrálo. Já se cítím dobře, já musím teda říct, že musím teda zaťukat, že jsem ráda, že mě dneska vydrželo tělo a že trošku jsem se bála toho, jaký to bude, protože čeká mě teďko na medická šňůra. Takže jsem ráda, že jsem se jakoby nezranila, že jsme to odehráli dobře. Andy, doufám, že ruku taky bude mít dobrou. Jo. I když myslím si, že ta dlouhá si raketu neuvidí. No. Jo, já jsem vlastně hrozně ráda nakonec, že jsem i ten zápas tak nějak jako se ctí doservírovala, protože 2 dny jsem nedržela raketu a dneska jsem si v rozehrávce ani nedozehrávala servis. Takže bylo to trošičku takový na vůli, ale ten endorfin toho zápasu pomohl a ve finále, jak mi to bylo trošku jedno, ten servis, tak to vlastně tam padalo. Takže jsem úplně v pohodě a myslím si, že pokud člověk nebude potřebovat hrát ostrý zápas, tak ho to nebude limitovat jakýmkoliv dalším fungování. No, budete se divit, ale už v pondělí mám zamluvený 3 tréninky s fanouškama, takže bohužel teďka, co jsem všechno natrénovala s lidma vlastně v červnu a v červenci, tak se mi nahromadilo na srpen, takže budu na kurtě možná víc, než jsem si přála. Ale bylo to moc hezký a já musím říct, že vidět ty lidi, že si právě pamatujou vlastně to naše duo H plus H, je strašně hezký pocit a vlastně i mě to dává zpátky ty vzpomínky, kdy jsme opravdu bojovali jak na turnajích, tak vlastně na těch reprezentačních akcích i za Českou republiku, a že jsme prostě byli sice 2 hráčky světového tenisu, ale Češky a bylo to znát jak na tom publiku dneska, tak vlastně počas naší kariéry, že máme ty český fanoušky za zády. Myslím, že mě se teď honí jakoby strašně těch myšlenek nebo těch zážitků, co jsme spolu měli, protože přeci jenom jako těch zápasů, turnajů jsme opravdu spolu měli hodně a teď asi nejsem schopná jako vyzdvihnout jeden ten úplně jakoby největší. Samozřejmě Grand Slam olympiáda je asi nejvíc, co člověk jako může jakoby potkat, ale myslím si, že i mám v hlavě ty malý turnaje, vlastně, po kterých jsme se dostávali do ty tenisové špičky. Jo, no, samozřejmě, tak jako my vzpomínáme, protože víme, že vlastně tu největší část kariéry, ty 3 roky, kde nám to strašně šlo, sledovali všichni fanoušci, ale ty 3-4 roky předtím skoro nikdo neviděl a to je to, kde jsme se vlastně utvářili jako 2 hráčky. Jsou to krásné vzpomínky, samozřejmě pro mě nejvější a vždycky bude olympijská medaile, ta nás posunula úplně na jiný level úspěšnosti, protože když někomu, kdo nezná tenis, řeknete, že máte olympijskou medaili, tak mu spadne brada, takže pro mě to bylo opravdu něco neskutečného, co jsme dokázali a vlastně několik let potom jsem hrála i se spoustou jiných hráček a vždycky jsem si vlastně říkala, že těch největších úspěchů jsme stejně dosáhli s Luckou, takže už to nikdy pak nemělo takový grády jako ty roky 2012, 2013, 2011, tyhle ty 3, no. Já se na tu se teda opravdu těším, protože už přijdu normálně na tenis v civilu, už nebudu muset řešit, jestli musím k fyzio, budu se, doufám, usmívat na všechny strany, možná i nějaká slza kápne,
a musím si asi připravit nějakou řeč, jsem slyšela, takže na sobotu se těším. Jediný, co je mi líto, že Lucka už musí odletět zítra na turnaj a nebude jak na tu rozlučku, tak hlavně večer na party.